Snad každý zná okouzlující dílo Josefa Lady, malíře, který osobitým způsobem zachytil život na venkově v minulém století. Výstava jeho reprodukcí obrazů, panelů a betlémů v životní velikosti zavede malé i velké návštěvníky Galerie Panský dům do období vánočních svátků a zimních radovánek našich předků. Máme tady připravené na ukázku 30 děl jeho reprodukcí, těch krásných obrazových scén, jako jsou Zabíjačka, jako Betlém, Tři králové, ale máme je tady i v těchto krásných velkých formátových rozměrech, které mají 1,25 na 1,85 m. Těch tady máme celkem těch oboustranných panelů 11. No a nejvíc pyšní jsme na náš krásný 5-metrový Betlém, který tvoří postavičky z ladovských výjevů betlémských. Tento betlém je úplně nový a právě v Uherském Brodě slaví svou premiéru. Ostatní díla vytvářel Josef Lada od roku 1933 až do roku 1955. Jako doprovodné věci tady máme ukázku hodně starých betlémů, různých druhů z papíru, ze skla, keramiky. Máme tady dokonce takový raritní pískovcový betlémek, takže to si tady můžou návštěvníci prohlédnout k tomu. Jinak samozřejmě pro rodiče, které chtějí tady strávit třeba delší čas, nejenom si to prohlédnout, tak si můžou děti u nás vystříhat vločky, kterými nám můžou vyzdobit okna, aby byly veselější, nebo si namalovat krásnou baňku, kterou si pak můžou vzít domů a u toho jim tady pouštíme krásné koledy a ladovské pohádky. Výstava Vánoce s Josefem Ladou potrvá v Galerii Panský dům do konce kalendářního roku.